Já jsem Frostík Já jsem Pinky a my vás vítáme u nového Skyblocku, což budu tady natáčet s Pingim. Ahoj. BTV bude jeho kanál bude v popisku videa, takže dejte mu odběr, lajky na videa a jo, takhle jo, prosím. Tak jo, a my to střihneme, až budeme mít nějaké věci, tak se uvidíme, takže zatím čus. Mrtkovi na pešku. Takže jsme zpátky lidi. A mě se laguje. Hej, proč mě tam natáčel, kdyby ho neměl a nenatáčel bych, tak jsem to nelaguje, ale no, budíš. Tak GG no. Asi tak nějak. Takže tady Pingy si ochotil psa, jak vidíte na minimapci, tady, jo. Hodnej pejsek, před chvílí mě schodil v pohodě, hodnej pejsek. No tak jako šel v pohodě, v cajku, já se nestěžuju. Tak, tady Pingy takhle skopeme stromy s Pingym. Svůj krompáč. No copyright. Říkám, jak to je Jinak velký ten další strom, díl bude na Pingyho kanále. A prosím vás, dejte mu like, odběr či koment. Byl bych moc rád, kdybyste ho podpořili. Protože je to velmi dobrý youtuber. Takže jo, hodně pos. Hype, please. Tak, jinak tady tu čestku nahoře, to už jsem vybral, takže jako v pohodě. Jo, dobrý. Do jakého dalšího ostrova? Tak je tenhle ten před náma. Tak jo. Tohle je ten strom normální. Tak já to dělám tady, ty vole. Jo. Kolik máš kablu? 3. Takže, bych si tam mohl dostavět a ze zbytek blok si nechám. Jo, ty máš náš bloky, jo? Myslím, No, že nemáš bloky. no tak z těch skopaných stromů viděli diváci, takže jako. To je strašný. Moc se za ně omlouvám, ale teďka se nejde se odpojit. Za tebou. Sorry, já jsem ten omylem bouchnul. Aha. No. Chtěl položit ten make house here. Jo, máme tady vodu, brambory a nějaký to seno. A zatím nebyl ještě strom. No. Hele, bram. Máte brambůrky. Ej. Jestli to zničí. Já se pak chci postavit do té mesy, bajamu. Padlo. Tak, teďka pokud do mě hitneš, Já? tak je to v prdeli, protože mám jeden diamant, takže pokud jako. Kolik vůbec má diamantů? 2. Už máme 2. Jo, a teďka bych to asi střihnul, až natěžíme nějaký, nebo až já natěžím nějaký cobblestony na postavení, nebo vůbec kulturnění nějakých těch cest, protože to je strašný. Takže zatím čus. Takže jsme opět tady lidi s Pingym, já jsem si dal teda pryč texture pack, protože to bylo něco strašného. Furt se mi to zalagovávalo, že mi to chodilo samo. Takže úplně na pytel, ale výhoda, hele, už nám tamhle vyrost stromeček, No, to je super. A jop. On to asi líp roste na tom, na tom. Nemáš prosím tě Pingy nějaký bloky? Jako 5 mám. Tak jako hodíš? hodu. Děkuji ti. Tak, a abych se taky konečně postavil k něčemu sám, bez pomoci. To je takový
Úplně divný, že mi musí pomáhat Pingy, když tak Pingy je mladší než já, takže takový, že prostě Pingy. Tak. Jsem zvědavej. A Pingy? Dobrý. Já jsem měl všechny věci, já jsem měl i hlínu, všechno. Tak to je. Já jsem měl... Já tady asi pobourám ten Birchwood, protože ten k ničemu nebudeme potřebovat a dostaneme se k tomu mushroom biomu. To bude sranda. Já jsem se nerozeběhl, protože jak jsem tady šel, tak já jsem se odtud nerozeběhl, já jsem spadnul. Aha. XD. DD. Jo. Jinak tady ta série s tím bude se střídat, že jeden díl bude u mě, a druhý zase u Pingyho, takže abyste nečekali, že všechny díly budou u mě, protože Pingy potřebuje taky nabrat trošku sledovanosti. Hej. Pořádně nějaký YouTube money tady. Rozjíždí Pingy. Money. Tak. Hej. Ahoj krávy. Když tak ne, já nejsem blázen. Tak jakože pro info. To říká našem učitelka, máme právě. Němčina chce, ty píče. Aha. Budu dělat, že jsem to neslyšel. Budeme mít houbišky? Máme houbišky. Nebo nějaká čestá nebo něco takového? Ne, nebylo tam nic. Okay. A asi budeme pěstovat. Aha. Jumping. Fuck. Říkám, to úplně na nic, jak se tady spawneš, tak na tom lůžku. Ty si spawneš tady, já se spawnuju. No. Ty jsi vyspal. Já se spawnuju, když už tady. Tam se spozorně nespawnuju. Tak já se jdu vzít teda tyho krumpáč nějaký tady. Aha. Takže zpátky k začátkům jdeme udělat dřevěný krumpáč. Jo. Všichni jsme z toho velice natěšení. A nadšení. Je Pingy? Proč? Já si tady... Aby jsem tam jí pokácel ten strom. Chceš 3 kably? Dobrá. Tady máš 3 kably. Jsem si udělal už to dřevěný. Jedno. Radši uklidím, kdybys měl zase spadnout. Jo, mohli bychom trošku poupgradit. To je pravda. To je velmi záživné. Tak. Takže jsem si dal radši tak F5, aby to bylo aspoň trošičku zajímavější, tyjo. Ale hádám, že je to i tak strašný, takže. Tamhle vidíte Pingyho. Teďka jde ne, teďka něco dává do truhly Pingy. Co jsem chtěl udělat, počkej. Počkej. Jo. Tak mi kabel nějaký, tam Tak dělám tu počkejte, cestičku pane. k tomu. Ne. Máte, pane. Spilso, prosím. Díky. Já si hraju s kamením. What the fuck, já to furt vyhazuju. Ne, nevyhazuju
Tak to jo. Jsem to jako váglo. Jinak u toho Skyblocku s Deredem jsme se se Squeffem rozhodli, že to vymažem, tu sérii, protože Dered je prostě kokot. Jako, o tom žádná. Ale možná zítra se můžete těšit, v neděli 11.3. se můžete těšit. Zkusím. Aha, tak sobota. Omlouvám se, tady Pingy mi nažeftává sobota. Tak v sobotu 11.3. se těšit na to, že s Pingym budeme natáčet s Pingym, s Regim, s jeho bráchou a s Deredem budeme natáčet Ultra Fight, takže jako se máte na co těšit. Já se tady asi dokopu těch půl staku bloku a pak se na to vykašlu. No i když ne, stačí mi to jenom na 8, takže ano. Já jsem to tady nějak neupevnil. Další stranu. To nebudu těžit. 4, 3, 2. Jinak kdybyste se ptali, jak to vidím, tak to poznám tamhle vlevo nahoře, tam mám ten krumpáč. Teďka mám 0 a poslední a čau. Už se mi rozjeb krumpáč. Tady. Takže. Dirt. Když mi nepadl. Sem dám. Tam asi tu postavu musím dát fakt Takže meč, krumpáč, sekeru. A to je snad asi všechno, co by se nám teďka tak hodilo. I když ne, ještě můžeme, ještě, sorry. Kolik jsem ti ubral? 13. Tak když tak se tě hodně omlouvám. Pingísku. Jo, po nejsku. Můžeš vykopat, když tak tě jenom na ty jsem to zapomněl. No, na ty právě, že jdu teďka. Já bych jsem... Když jsem mohl vykopat... No, já už ho tady kopu, takže v pohodě, už nemusíš ani. Ale je to skleje, takže všechno, co je skleje, se hodí, že? Takže... Hej, proč ne? Why not? Jo, tady teďka můžete vidět Pingyho. Tady ten hack F5, to je výhoda. Když já to jako hack nepovažuji. Takže asi tak nějak. Já kopu to nahoře. Ok, tak jo. Já kopu tu dřeviny. Mám dřevák. Ale nejseš pan dřevák. Pan dřevák? Jinak Pingy, se můžeš vzít tu čestku domů, se bude hodit. Tak díky. Jo, to je strašně pěkný tady to. Ej. Kopu Clays. Hashtag no copyright? Ne, vůbec nekopíruju. Ne. Ani to neskoušejte napsat do komentářů, že někoho kopíruju. No copyright. Mám 5%. Aha. No tak aspoň. Jsem před natáčením na 10, tak jako Tak až budeš mít nějak to 1, 2, tak to ukončíme, takže. ty goldy tady se hodí. No tak ještě nemáme Iron Crumb, že jo, takže. Můžeme to chod rozrůst. To ano. Teda jsem dostala spadu. Tak na to dávej pozor. Nemůžeme přijít o našeho milovaného Pingyho. Protože náš milovaný Pingy je prostě náš milovaný Pingy. A neskoušíte říkat, že Pingy není milovaný. To se jako zkuste jednou a jako já na vás vyběhnu. Tak. Mače do ruce.
Asi tak nějak. Aha, mě už se rozbil kamenný krumpač. No, já mám taky strašně moc taků bloků, takže jako. Jo, to je snad F5 challenge tady. Ty děláš furt s tou F5. No. Tak, aha, tak omlouvám se. To bude asi teda konec videa. My se tady s Pingem budeme muset rozloučit. Já se teda omlouvám. Ale budu se muset rozloučit. A zase někdy na viděnou, teda u další díl teda video, takže nezapomeňte ho sledovat. A čau vec!